A zdravím vás lidi, vítejte mého nového dílu, mé jméno je Mitch a v dnešním díle si řekneme celou historii Draenoru. Nebude to normální Draenor, jako můžeme znát ve Worlds of Draenor, a nebude to ani Outland, ale bude to původní Draenor, z kam pochází orské hordy, jenž přišly na svět Azerotu v první a v druhé válce. Takže, myslím, že bez žádného zdržování můžeme na to. Draenor, jak můžete vidět, je domovská planeta orků a taktéž tam byly dříve ubytováni Draenové, když utíkali před mocným pánem, jen se jmenoval Kil'jaeden. Byla to levá ruka Sargerase a přidal se k plemenné legii na planetě zvané Argus. Jeho bratr ovšem, mocný Eredar, jen se jmenoval Velen, spatřil, že Sargeras je zlý a když se k němu přidá, že jim to nějak nepomůže. Ovšem Kil'jaeden společně s jeho bratrem Archimondem se už dávno přidali a proto Velen byl donucen opustit planetu Argus a později se s něho stal Draenei. Kil'jaeden si to ovšem nechtěl jenom tak nechat líbit. To následovalo k pronásledování Velena a více o tom se můžete dozvědět v mojí epizodě o Velenovi, můžete kliknout na anotaci. Ale řekneme si krátkou a stručnou historii, co se stalo. Velen společně se zbylýma Eredarama, jen se nepřidali na stranu plamené legie, museli utíkat před samotným Kil'jaedenem. Tohle vedlo ke zničení spousty planet, jako byl třeba Xoroth, hlavní planeta Dreadsteedu, což jsou koní, jež používají varloci. A těchto planet bylo opravdu nespočet, ale jedna z planet, která měla být taktéž zničena, byl Draenor. Zde přistali Draenové, ovšem jejich loď byla pokazená, nemohla letět dál, a Náro vevnitř, jenž to ovládalo, což bylo prastaré božstvo, jenž uznávali Draenejové, pomalu, ale jistě umíralo. Kil'jaeden by klidně tuhle planetu obsadil, ovšem nevěděl o tom, že loď je zničená, a proto se rozhodl, že přijde s jiným plánem. Za pomocí jeho generála Pitlorda, jen se jmenoval Manoroth, chtěl tedy skorumpovat orky, jenž byli na planetě Draenor tím, že se napijou jeho krve. To se ovšem podařilo. A Draenové teď byli celkem maléru, jelikož nečekali, že by se na nich orkové tak vrhnuli. Byli dříve s nima v poklidu a v míru. Čas od času dokonce vyměňovali suroviny. To vedlo k tomu, že Velen společně s bylýma Draenema přežili tenhle masakr, útok na Shattrak City a další města, byli nuceni opět nastoupit do svojí lodě a pokračovat dál. O tom, jak dopadli, se můžete dozvědět v mojí epizodě o Velenu. Zpátky ovšem k planetě Draenoru. Orkové nyní krvežízniví a prakticky vyzabíjeli všechno ostatní, co bylo na planetě, toužili po novém světu, po nových nepřátelích a nových surovinách, pomocí kterých by se mohli ještě rozšířit. Tohle se taktéž stalo, když se podařilo Medivhovi otevřít portál do světa známého jako Azeroth. Tohle vedlo k první invazi a poté, co orkové byli poraženi a zatlačeni zpátky, nastala druhá válka. A ta začala tím, že Aliance poslala do Draenoru expedici, jen se mělo jmenovat synové Lothara. Pojmenováno po hrdinovi války, jen se jmenoval Anduin Lothar. A tahle invaze byla úspěšná, podařilo se jim zatlačit Ner'zhula a k samotnému Black Templu. Dříve známý jako Templo v Karabor, vybudován Draeneama. Tohle vedlo k tomu, že Ner'zhul otevřel portály do všech možných světů, aby mohl uniknout. To ovšem roztrhalo celou planetu na kusy a proměnilo se v to, co známe nyní jako Outland. Pokud se víc chcete rozvíjet o tomhle, můžete kliknout na anotaci, jenž vás převede na video Ner'zhula a Gul'dana. A to je celý, i když zkrácený příběh Draenoru. A myslím, že si můžeme popsat, jak vypadá a co zde všechno najdete. Jako první se dostaneme k lokacím. Větší lokace, jako je třeba Zangaramash, Nagrand, anebo Shadowmoon Valley, si popíšeme v epizodě Outlandu, jelikož ty jsou úplně stejné. Zde si ovšem popíšeme lokace, o kterých možná vůbec nevíte, že byly kdysi dávno na Draenoru. Takže první z nich je Broken Rock Mountains. Původně zničená s otevřením portálu, jenž otevřel Ner'zhul uprostřed lokace zvané Netherstorm, dříve známé jako Pláně Farahlonu. Tyhle Broken Rock Mountains byly hodně vzácné hory na Draenoru. Pořádalo se tam hodně bojů, jelikož to byla hlavní lokace, kde se vyskytovalo zlato, jenž bylo těženo všema možnýma klanama orků a proto se o tyhle hory bojovalo. Všichni vůdci ovšem těchto nenasytných klanů, jenž toužili pouze po zlatě, se dozvěděli brzy, že tyhle hory jsou hodně nestabilní a to především kvůli goblinským speciálním těžebním technikám. Což většinou, když nějaká lokace padla nějakému Warchiefovi do rukou, znamenalo to, že ji musel brzy opustit. A tím se můžeme posunout do další lokace. Ta lokace se jmenovala Bone Wastes. Jenže jak můžete vědět, je v okolí draenorské struktury se jmenovala Aukhni Dun. Tahle pláně uprostřed Terokarum byla vytvořená tak, že jeden orský warlock kdysi dávno objevil mocný draenejský artefakt. Nevěděl ovšem, k čemu slouží a ze špatným zacházením se mu podařilo vyhodit celé město Aukhni Dun do povětří. Tohle spálilo obrovský okruh Terokar Forestu a taktéž zabili všechny, kteří byli okolo a pouze pár se podařilo utéct a někteří orkové to později oznámili Gul'danovi. Asi o dva roky později se ovšem stala ještě horší věc, a to bylo, že tohle místo bylo vyhozeno do vzduchu opět. Tohle se stalo tak, že Shadow Council neboli Stínová rada se pokusila vyvolat mocného elementála, taktéž elementála zvuku, jak ho většina nazývala, a ten se jmenoval Murmur. Ovšem, to se jim moc nepodařilo a jak jsem říkal, hodně na to doplatili.
A tím se dostáváme do další lokace, a to je Fields of Farahlon, neboli Pláně Farahlonu. Pláně Farahlonu kdysi dávno byly obrovská zelená lokace. Byla celá zarostlá stromy a byly to obří překrásné pláně. Hlavní klán, jenž zde byl usazen, byl Louting School Orcs, jenž zde po dlouhou dobu žili. Jak ovšem můžeme vidět, zde byly otevřeny různé portály Nerzulem a ty roztrhaly celý Draenor na kusy. Farahlon, jak můžete vidět, to schytal nejvíce a stal se s něho lokace známá jako Netherstorm. A nyní, když víme všechno o Farahlonu, můžeme se dostat do další lokace a to byl Blackwing Lair, taktéž známý jako Deadwingovo doupě. Tohle mělo být bezpečné místo pro Deadwinga, dříve známého jako Neltariona, a pro jeho vajíčka, aby se mohl rozrůstat. Později Deadwing ovšem udělal chybu, kdy se mu podařilo zajmout Kurdana Wildhamra, což byl člen Rady Tří kladív, a tohle přivedlo pozornost Alérie Windrunner a taktéž arcimága Khadgara společně s Kingem Varianem Vrynem, a tohle vedlo k tomu, že Deadwing byl málem poražen, myslel se, že je zabitý, ale nebyl, podařilo se mu utéct do Azerotu a celé jeho doupě bylo zničeno. A tím pádem se můžeme dostat do další lokací, a tentokrát to budou dvě lokace, které popíšu zaraz, a to bude Devouring Sea a taktéž Shadow Sea. Tohle byly dvě odlišné moře a první si řekneme něco o Devouring Sea. Devouring Sea byl takový ekvivalent Great Sea, jenže v Azerotu, největší moře, které kdy je. Bylo opravdu obrovské, jak můžete vidět na mapě, a hlavní a největší přístav, jenž zde byl Zedkur. Tenhle přístav zde byl postavený orkama na to, aby mohli převážet suroviny přes moře. A potom zde máme teda to druhé moře, a to bylo Shadow Sea. O tom se není nic moc říct, ale bylo to stejně jak Devouring Sea. Na úplně stejné lokaci, jenom bylo mnohem menší a bylo, dá se říct, vedle něho mezi Helfer Peninsula a Deadwingovým doupětem. A v lokaci zvané Shadowmoon Valley na straně, jenž čelila Helfer Peninsula, dříve známá jako Tanan Jungle, byla další lokace, a ta se jmenovala Skeletal Coast. Tohle bylo obrovské pobřeží, jenž bylo poseté stovkama a tisícema obrovských útesů a obrovských hor. Tohle vedlo k ztroskotání spousty lodí orských a taktéž drenejských. A mohli jste zde najít spoustu skeletonů, koster různých mrtvol, takže proto to bylo nazváno Skeletal Coast. A to bychom měli úplně vše pro lokace Draenoru a nyní se dostaneme na města postavené Draenejama. Jako první zde máme tři velké města, které si jenom rychle popíšeme, a to je za prvé Shattrak City, za druhé Temple of Karabor a jako poslední Auchnidun. Shattrak City bylo hlavní město Draenejů, Auchnidun byla nekropolis, neboli místo, kde Draenové byli pohřbíváni a uctíváni, a taktéž potom jejich duchové zde našli ubytování. A jako poslední zde máme Temple of Karabor, kde žili všichni vyšší Draenejové a taktéž samotný propet Velen. Do těchto lokací se detailně dostaneme až v příštím díle, kde budu říkat o Outlandu, ovšem to, co si potřebujeme říct, jsou lokace, o kterých možná nevíte, a jednou z nich je třeba Temple of Shannar, dříve hodně uznávána lokace všema uctívačema Náru, taktéž by se dali nazývat knězové, i když jsou trošku odlišní od těch, co můžeme znát na Azerotu, furt uznávají Náru a jsou to jenom Draenové, takže tak, ta lokace byla později samozřejmě zničena a byla převzítá Illidari a společně s těma démonama. Další lokaci, zde máme Telmor, o které bychom si měli říct. Tahle lokace byla uprostřed ogrovské domoviny a byla skrytá pomocí speciálního Atamai krystalu. Tenhle Atamai krystal se jmenoval Leaf Shadow. A bylo to město, kam Durotan byl odvedený společně s Orgrimmem Doomhammerem, jeho nejlepším přítelem, když byl ještě malý, Draenejem, zvaný Rastalan. Jenž ji zachránil před obrovským ogrem, který by jich zabil, nebýt draenejských lovců, který jich zachránili. Durotan s Orgrimmem se poté naučili spoustu o draenejské rase a potkali se se samotným Velenem. A to bychom měli všechno k důležitým lokacím, jež postavili Draenejové, a dostaneme se k důležitějším lokacím, jež postavili Orkové. Jako první máme zde samozřejmě Helfer Peninsula, což bylo hlavní opevnění všech Orků a taktéž místo všech operací. Dále zde máme Black Temple, to jak můžete vědět, dřív býval Temple of Karabor, a to bylo později obsazeno Orkama a nakonec přebráno rasu Illidari. Dále zde máme jednu lokaci, o které si myslím, že určitě nevíte, a to je Fortress Shadow Moon, neboli pevnost Shadow Moonu. Bylo to hlavní sídlo Ner'zhula, mocného šamana, a taktéž Deathknightu, jenž vytvořil později Gul'dan. Byla to obří, masivní pevnost postavená z obsidiánu a dosahovala až do oblak. Tahle pevnost ovšem byla později zničena Aliancí, když hledali speciální knihu, pod vedením tohle byl samozřejmě Turalyon a Khadgar. Tahle kniha se jmenovala Book of Medivh, jenž byla ukradená Ner'zhulem, respektivně Terongorem uprostřed Dalaranu za pomocí Deadwinga a taktéž Terongora. A jako další zde máme Fortress of Auchnidun. Tohle se neví, jestli byla oddělená pevnost, anebo jestli to byl samotný Auchnidun a jeho katakomby a hradby. Co ovšem víme je, že tohle bylo pod vedením Bleeding Hollow klanu.
a bylo to obsazeno armádu Aléria Vindanr. Zde byly taktéž nalezeny plány a lokace, kde se měl nacházet School of Gul'dan neboli Lebka Gul'dana a taktéž Book of Medivh neboli Kniha Medivha. A tím se dostaneme k dvou posledním lokacím a jedna z nich se jmenovala Zetkur. Zetkur byl orský přístav, kde byly všechny prakticky bojové lodě a později byl zničený alianční expedicí. Jeho lokace byla hned pod Dark Portálem a měl spojovat Shadow Moon Valley a Helfer Peninsula přes lodě, které posílali přes Devouring Sea. A tím se dostaneme do poslední lokace a to je Zetgor. Orské město jež bylo v horách Helfer Peninsula a později bylo kompletně obsazeno Fel Orkama z klanu Bleeding Hollow Clan. Více ovšem o tohle městě nevíme. A tím jsme se dostali nakonec tohle dobrodružství po planetě zvané Draenor. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud to můžete zanechat like, můžete dát subscribe, jelikož vám nové video každý den anebo obden, a taktéž můžete dát dislike a napsat do komentářů, co se vám nelíbilo, anebo co mám zlepšit, a taktéž můžete napsat, co mám točit příště. Takže myslím, že se uvidíme u další epizody. Takže zatím.